Láďo, máš za sebou asi úspěšné hostování ve Viktorii Žižkov. Jak ho hodnotíš ty osobně, jak se ti vedlo a jak jsi byl spokojen se svou hrou i s tím, co předváděl Žižkov? Tak já vlastně z toho hostování hodnotím pozitivně, i když určitě jsme si přáli hrát o vyšší pozice, než jsme hráli. To konečný pátý místo určitě nebylo to, co jsme si přáli. Chtěli jsme hrát o postup, nepovedlo se nám to. Trenér Petr Žila určitě čekal víc. No. Nějaký góly jsem tam dal, takže vesměs jsem docela spokojený. Trenér jsem měl byl taky spokojený. Škoda, že to skončilo tak, jak to skončilo, že ho vyhodili 4 kola před koncem. No. Hostování skončilo, teď jsi zpátky ve Slovanu. S jakými cíly jdeš do letní přípravy? Tak určitě bych se tady chtěl víc prosadit než minulou sezonu. Chtěl bych dát v přípravě pár gólů a uvidíme, co se bude potom dít. Určitě bych se tady chtěl už trošku prosadit a zahrát si taky nějaký ligový zápas už. Co říkáš na konkurenci, která teď v Liberci v útoku je? Tak určitě konkurence tady je veliká. Andrej Kerič, Honza Nezmar, Jirka Steiner, to jsou všechno velký hráči a určitě to bude těžký se tady prosadit. Na druhou stranu pro tebe by mohlo mluvit, že věkově patříš těm perspektivnějším útočníkům, není to tak? Věkově patřím k těm perspektivnějším, ale zase tam ty hráči mají spoustu zkušeností a to hovoří pro ně. Co říkáš na dosavadní průběh přípravy, jak ti vyhovuje a jak se ti trénuje, jak se ti nabírá kondice? Tak já s nabíráním kondice nemám nějaký větší problém. Ty kola to je, dá se říct, pro každého dá se říct zábava. Já jsem ty kola zvládal velice dobře a já jsem zatím spokojený.